Takže ahoj lidičky, já vás zdravím. Mám tady kučinej na ukázku, kladkovej luk. On je to čistě terčovej speciál. Elite Rezult. Je teda úplně kompletně plně vybavený na tu terčovou střelbu. Mířidla od Axelu. Základka od Hamsky. Je to normální limb driver, takže je ovládaná vlastně ramenem. Nějaký ty stabilizátory. V mířidlu je čočka a my si aspoň vyzkoušíme z toho párkrát vystřelit a uvidíme. Já ještě tady ukážu detail na tu kladku a jsou tady na tom modulu dva prvky posuvní. Jakoby celkový posun toho modulu, který nám určuje dílku nátahu, a pak je posuvný tady ten malý koneček a ten vám vlastně staví sílu let-off, vlastně toho poklesu v tom konci nátahu. Tento systém kladek je vlastně binárika a tenhle luk má jednu takovou zvláštní věc, nevím, jestli to takhle dokážu ukázat, ale dá se tady vlastně imbusovým klíčem přes nějaký to zajištění stavět vlastně odklon kladek tím, že se jakoby mění skrut ramínek, že vlastně je ta opěra toho limb pocketu, toho vlastně těch ramen, co se opírají tady o tu část, tak se dá mírně takhle naklápět a tím vlastně, že nám tady chybí joke, jelikož to je bináry, tak my si můžeme i tak trošku ladit ten odklon té kladky. Takže jako výborná věc. Takže ten kabelguard se dá vlastně posunovat doleva doprava, čím si můžeme trošku pozměnit vzdálenost vlastně káblu od šípu, když máme třeba nějaký větší letky, ale většinou ty terčáky střílej letky malý. Za povšimnutí taky stojí, že tělo luku má vlastně dvě pozice na umístění mířidla, že ho můžeme posunout vejš anebo níž, což je taky výborný. Má to teda i nějaký ty tlumiče v těch ramenech. Tady ještě hodím takhle přivázaný ovládací lanko té základky. A kouknem se vlastně, jak to při tom natahování funguje a jak se to chová. Takže luk je na 45 librách, já si z toho vyzkouším vystřelit, moc mi to ale nejde, protože ten luk vlastně není vůbec nastavený na mě, nejsem na něj zvyklý, ale vyzkouším si to. Tentokrát vás zklamu, nemám Číňana, ale true fire, pořádnej, patří k tomu luku, ale systém úplně stejný. To se směje, tak jdeme to vyzkoušet. Krásně, jestli se to střílí. Nebudem se ale koukat radši, kam to spadlo, ale do terče se to zabodlo. Takže to radši vrátíme majitelovi a nám ukáže, jak se z toho střílí. Ještě vám ukážu, jak funguje vlastně ta limb driven základka. Vidíte, že luk je natáhnutý a to ovládací ramínko vlastně, ten ovládací kablík je úplně volný a v momentě, kdy vystřelí rameno jde dolů, tak ten provázek zatáhne za tu vidličku a ona se vlastně sklopí. Jo, vidíte, že teď se úplně krásně naplo. Má tady Amska ještě tu pružinku, aby to tlumilo úplně ty tvrdý rázy do toho ramene. Takže takhle vlastně funguje limb driven základka. V klidové pozici vlastně ta vidlička je sklopená dole a po natažení luku se zvedne nahoru. Já tady hodím ještě záběr na to mířidlo. Je to už dražší mířidlo, prostě vymakaný. Jsou tam různý mikroposuny, rychloposuny. Dá se to krásně všecko štelovat. Z druhé strany má vlastně takhle stupnici. Aby jsme věděli, kam to střílí, takhle uvidíte
vlastně pohled na tu čočku. Je tam takový oranžový bodík prostřed místo pinu. To mířidlo opravdu, jako už je vymakaný, taky to odpovídala ta cena toho mířidla. Že to prostě specialitka terčová. Takže Pavel se tady pokusí nastřelit 20 metrů. Je to taková klidňánko, pijánko střelba. Přijel za mnou teda zdaleka, aby jsme si zastříleli, pokecali. A já jsem ho kouknul na pořádný terčový luk. Že? Já ho nechci teď rozpilovat, on se soustředí na ty desítky. Trošku nám tu běhají civilisti po lese. Přidečko, no. My nám dali. Má takový zvláštní grif, máte na ty šíp. Takže elite Rezult. Je to poměrně jako už dražší luk. Není to žádná břečka levná. Takže to je spíš, kdo se věnuje tý terčový lukostřelbě jako víc profesionálně, nebo jakoby víc na ty závody, že jezdí a tak. Tak se jdem podívat na tu grupu. Snad se nějak povedla. Trošku jsem ho rozptiloval tím kecáním. Je to vlastně terč na halovou střelbu na těch 18-20 metrů. Má to hezky v té grupě, není to zlý. Samý devítky de facto, no. Kdybych mu do toho nekecal a mohl se soustředit, tak by to dal ještě líp. Že? Zdej, Pavle. Čau, Pavle. Nazdar. Takže my už nebudeme natáčet. Loučíme se s váma. A střílejte, trénujte, ať jste nejlepší. Přesně tak. Tak zdar. Čau, čau.